Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně s novou kolekcí značky Monary a tématem, ústředním tématem, které se prolíná touto kolekcí, tak je právě růžová. A není to jen tak ledajaká růžová, je to růžová, která je zaprášená, pudrová, každý tomu říká jinak, každopádně jedná se o jemný odstín růžové. A my začneme hned něčím zajímavým, něčím, co vás možná posune někam dál. A pak budeme pokračovat v tom, že si představíme z lehínka kolekci značky Monary, abyste věděli, pro koho co je vhodné a co jak nosit, pro koho jsou ty šaty a pro koho ony šaty. Každopádně se máte nač těšit, ale pojďme na malý začátek, jak kombinovat růžovou. Tady kolem mě, nade mnou a různě můžete už vidět, s čím vším se kombinovat růžová dá. Dá se samozřejmě s černou pro ty výraznější typy, například pro typ zimní, nebo typ, který se necítí v celostní světlé barvě a těch je mnoho, tak klidně kombinujte tuto zaprášenou pudrovou růžovou s odstínem, který je vlastně základový a tím je černá. Další možný odstín, který je základový, je také béžová, nebo například šedá, takže máme tři základní odstíny. A milovnice tmavě modré se ptají, a mohu růžovou kombinovat s tmavě modrou? No samozřejmě, a opět vidíte kolem mě kombinace, které jsou tak nádherné a jsou právě inspirativní, ať už z přírody nebo z různých jiných obrázků, kde vidíte, že tyhle ty kombinace prostě fungují. Takže ještě jednou si zopakujeme, pudrově růžová je velmi snadno kombinovatelná a čtyři základní barvy, ne barvy, jsou černá, šedá, béžová a tmavě modrá. Ty vždy vypadají s růžovou perfektně. Další barvička, která je velmi krásná s růžovou, je třeba například červená. To málo kdo ví, protože na barevném kole jsou vedle sebe a proto vždy působí vedle sebe velmi, velmi hezky. Mimochodem je to jeden z velmi velkých trendů letošního roku, avšak jedná se spíše o výraznou pink, jako mám teď v tuto chvíli na sobě na rtech, v kombinaci právě s oranžovou nebo s červenou. Tak to jenom, abyste věděli něco o trendech, určitě jste si toho všimli, protože je to prostě všude. A teď se pojďme podívat na malé video, konečně na kolekci značky Monary a na to, jak vypadá oblečená v různých kombinacích a prostě na postavě. Step one, wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 A já už si tady vezu obří skříň za sebe, jak vidíte, tak je to kolekce značky Monary v plné kráse. A začneme hned po videu si představovat ty artikly, protože něco o barvičkách jsme si řekli, to vám může být užitečné samozřejmě kdykoliv, ať už třeba kreslíte obrázek, anebo se oblékáte, tak tyto informace jako když najdete. A pojďme k těm praktičtějším věcem, protože když jsem říkala, že se růžová dá kombinovat ještě s jinou barvou, měla jsem
jsem na mysli zelenou. Samozřejmě, pro mě je to samozřejmě pro vás možná novinka. Každopádně růžová je vždy nádherná se zelenou, vytvoří úplně protichůdný koncept a samozřejmě si řeknete, že květina má také stonek a listy zelené a květ například růžový. Takže ano, vychází to samozřejmě z přírody a je to nádhera. Mě tady na Monary baví jejich krásný vzor, který je trošičku abstraktní, avšak vidíme tam prostě flóru, je tam něco na způsob rostlin, listů, je to takový mix krásný. Takže opět pro ženy, které nemilují třeba definované květinky, tak je tento vzor velmi krásný, ale přitom si dodají trošičku jemnosti. Zelená s růžovou v kombinaci na nás působí velmi harmonicky. Takže když se obleknete takto, ať už do růžové, anebo do růžovo-zelené, získáte jemnost, svěžest. Prostě k tomu jaru to patří. A opravdu i ty z vás, které nenosily do této doby barvy, zkuste si aspoň malinká to ty barvičky letos dodat. Protože si myslím, že jaro startuje velmi zlehka a potřebujeme trošičku přidat na barvičkách, aspoň skrze oblečení. Nádherná halenka, která je jako dech, je z přírodního materiálu. Klasicky nasazené rukávy, gumičky ve spodní partii, takže můžete kasat a ukazovat nejtenčí místo vaší ruky, což je zápěstí. Ideální záležitost na hodinky, náramky, všechno, co vás napadá na ruku, tak prostě tam vynikne. A vlastně na té halence je skvostné to, že je má Včko. Takže i ženy, které mají třeba větší poprsí, váhají dole gumička, takže skryje bříško. Prostě rafinovaná a skvostná halenka ve vzoru. Ať už budete kombinovat s černou, jak jsem říkala, ve spodní partii, třeba když se necítíte, nebo jste si například koupili takové ty šedobé živé kalhoty z minulé kolekce u značky Monary, tak opět tahle barva bude krásná k této halence. No ale vy si říkáte, dobře, halenku nechci, dlouhý rukáv třeba nechci, tak co tam ještě za mnou je? Určitě jsme mysleli i na ženy a milovnice spíše pružných materiálů, triček, takže opět vazačka na straně, což nám kryje partii bříška. Všechny ženy, které mají bříško, chtějí jej schovat rafinovaně a chytře, tak uzličky a různé právě gumičky ve spodní partii jsou vaše dobrá cesta, jak na to. Klasický průramek, takže opět se nemusí bát ani ženy, které třeba mají větší poprsí a krásný výstřih, který není příliš ke krku, ale ani není příliš hluboký, aby ukázal třeba to, co nechcete ukazovat. Výborný materiál, je tam zase elastán, je to všechno pružné. Ze stejného materiálu pak máme nádherné šaty. A zase, nevěděli jsme, které vám vybrat, protože jsou zde milovnice ramínkových šatů, krásných dekoltů, ženy, které se chtějí ukazovat v jakémkoliv věku a je jim to úplně jedno, jestli mají ruce makové, takové, jakmile začnou 40 stupňová bedra, tak jdou klidně v šatech takto. Jsou tam nastavitelná ramínka, takže se nemusíte bát, že by ten výstřih byl třeba moc hluboký a sahají nad koleno. No a ženy, které už chtějí třeba něco i schovat, chtějí tam ten rukávek, požadují ho, tak tady v raglánovém rukávu, jak vidíte, všechno je to pružné, prostě můžete, nemusíte pásek. Ještě si něco řekneme maličko s nítěnýma poutkama. Tady na tomto modelu nítěná poutka, které tady vidíte, jestliže nemáte ráda pásky, odstřihněte, prosím vás. Jsou to jenom poutka, která vlastně nám drží ten pásek na místě, tak aby nám třeba nespadl tak dále, aby vám nepadl třeba v pase. Takže jedná se o poutko, které můžete odstřihnout a opasek vůbec nenosit. Dá se opasek samozřejmě zavázat i dozadu, tím pádem tato linie zůstane bez nějakých přesahů. A kdo to nemá rád, prostě, tak si to vyřeší takto. Trošičku delší délka, avšak nejsou úplně midi nebo takhle, takže záleží na vaší výšce. Já je mám těsně nad koleno, takže většina z vás to bude mít lehounce pod koleno. Když budete chtít, klidně vám změříme délku, není vůbec problém. Jenom prosím vždycky chvilinku strpení, já vím, že je to složité, ale prostě máme ještě i kamennou prodejnu, takže ne vždy je jako
lehké se nám dovolat, děláme všechno pro to, ať je to snadné, ale ty pátky, a zrovna zítra je pátek, bývají u nás trošičku rušnější, takže se omlouváme dopředu. Co se týká velikostí, tak kdo u nás nakupuje úplně poprvé, tak na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky právě teď. Každý čtvrtek pouštíme vlastně nové kousky do světa. Někdy se stane, že pouštíme kousky i jindy, ale každý čtvrtek máte novinky jako na talíři. No a u Monary prosím berte o velikost menší, než jste zvyklé. Čtěte popisy, protože je to důležité. Většina triček někdy bývá prostě širších. Je ten střih oversize, nebo je myšlený širší. Podívejte se, já mám na sobě 34 svetr. A nemá být takto. Má být prostě volný. Takže i když vy máte prostě 40, kupte si 38 a stejně na vás bude vypadat takto. Ten svetr prostě nebude nasuslý. Tak jenom ať s tím počítáte, protože prostě teď je více v kurzu trošku uvolněnost, než ta vyslimený styl. No a pojďme na další video, ať vidíte právě tyto vzorované kousky v pohybu a v celé své kráse. Naplno užili video, protože vidět ty kousky prostě oblečené stojí za to. A já tady nesu ještě jedno tričko pro ženy, které by třeba na ně byl tento vzor příliš mnoho, nebo kombinace růžové se zelenou se vám třeba až tak nelíbila, což pochybuji, ale může to být. Tak tady máme bílou, béžovou a tu jemnou růžovou jenom jako podkres. Velmi krásné tričko, díky zase opět uzlíku na straně rafinované a jenom lehké odlesky stříbra, ať už v lurexovanice, která vykrouží takto nádherně výstřih, a nebo teda ten raglán a rukávky jsou tím olemované, takže takový delikátní detail plus nápis, který je v takovém lehkém stříbře a právě poutá pozornost, veškerou pozornost nahoru. Takže opět ženy, které třeba chtí odpoutávat pozornost od těch spodních částí těla, tak to je ideální. Co k tomu? Vy si říkáte, co k tomu tady jako vzadu nejsou žádné spodní díly, tak my samozřejmě počítáme s tím, že už spodní díly určitě máte a když nemáte, jsou tady teda báječné černé kalhoty, kterým jsem neodolala ani já, protože prostě ty sedí, jak se říká, jak prdel na hrnec. A vy je znáte již z předešlého dílu Monary, kde jsme je představovali v béžovu šedé, takové šedé s kapičkou béžové, velmi, velmi krásná barva, tak tady jsou v černé klasice, zkrácená délka, pásek se sponou, prostě fajn kalhoty. No a nebo můžete kombinovat Monary s parami kalhotami, které stále dodáváme. My jsme říkali, že parami budeme dělat všechno pro to, aby jsme drželi skladem, pokud to bude možné, abyste si ty džínky a kalhoty mohli doplňovat a takto harmonicky potom propojovat třeba ty z vás, které nemilují úplně kamínky, když Monary používá hodně kamínků, anebo jste drobnější, hubenější, tak pak parami vám ty 34 prostě sednou líp než u Monary. Takže proto jsme to takto krásně skloubili a doplnili. No a ty z vás, které říkají, já kalhoty nechci, já chci něco jiného, tak pro ty máme sukni
sukni plize, plize stále drží, stále je na vrcholu, stále prostě už nějaký čtvrtý, pátý rok se různě obměňuje a tady vidíte, že je to zcela unikátní, kdy máme ten pásek udělaný úplně jinak, než jste zvyklé a já jenom řeknu, že je pružný, což je výborné, protože kdo by se chtěl na jaře nebo v létě prostě pařit v nějakých pevných páscích, takže pružná podkolení sukně dá se kombinovat s celou kolekcí. Kdybyste ji chtěli až tak jako slavnostně třeba i, protože Monary se dá samozřejmě nosit i slavnostně, já už tady ukazuji i šaty, které jsou za mnou, když zkombinujete saténkový top a sukni do jednoho modelu, klidně můžete vyrazit na svatbu, na oslavu, na křtiny, na cokoliv, na promoce, a nebo si vyberete šaty s rukávkem, kombinaci růžová, zlatavá a jemná bílá. Nádhera, milé ženy, toto jsou překrásné šaty, které právě imitují trošinku plize, protáhnou vás do výšky, definují pas, zakryjí partii paží a kulatý výstřih. Za mě jsou to skvosty perly šatníků, takže myslím si osobně, že nebudeme mít příliš dlouho, tak komu se líbí, tak honem na naše stránky www.legabriela.cz. No a úplně poslední kousek, který je tady za mě také úplně nepostradatelný pro milovnice růžové anebo takových těch jemných pastelovějších barviček, tak je Sako Monary. Já jsem záměrně nechala otevřené, protože ono skvěle vypadá i otevřené. Dá se teda samozřejmě zapnout na kovové knoflíčky, 3 knoflíčky. Je to bavlna, jemné vycpávky, ale jinak je všechno měkonké v té 3D struktuře, to znamená, dýchá to, ale ráno, když ještě chladno, i třeba v létě, tak jako když najdete takový kousek, který je měkoučký, ale je to prostě sáčko, je to trošičku něco navíc. A vidíte, že za mnou už úplně nic nezbylo a já vám musím poděkovat. Poděkovat za to, že jste. Poděkovat, že nám píšete ty krásné e-maily. Poděkovat, že nakupujete, protože my jsme velmi vděční za každou vaši objednávku a jsme vděčné, že si čtete popisy, že se doptáváte na velikosti a že s námi komunikujete. Protože ne vždy je milé vám i nám to posílat tam a zpátky, to zboží sami dobře víte, takže proto děláme i tento pořad, abyste se něco dozvěděli, aby to byla zábava, abyste se na čtvrtky těšili, no a také proto, abyste se něco dozvěděli o tom zboží a třeba, když povídáme o tom, berte větší velikost, berte menší velikost, tak abyste věděli, co si objednat potom následně třeba na e-shopu. Líbil se vám tento pořad a líbí se vám Monary, tak tady je like, tak dejte palec nahoru, protože pro nás je to důležité. No a tady už za chviličku bude opět kolečko, což je odběr kanálu, kdo je připojen na YouTube, kdo tam má účet, tak šup, klik a už se nás jen tak nezbavíte. A já vám ještě řeknu, že zítra, což je pátek, jsem samozřejmě u nás na Ostrožné 38 v La Gabriele. Těším se velice na vás, že si zařádíme s touto kolekcí. No a kdo už to nemůže vydržet, tak hurá na stránky, protože tam se právě odemkla kolekce značky Monary. Děkuji, že jste a nezapomínejte na to nejdůležitější a to je, když je sluníčko, vyjít ven a načerpat vitamin D, protože jeho potřeba pro to, abyste ten den a týden prostě zvládli na jedničku. Mějte se krásně, nashledanou.